Teď bychom se podívali na rovnováhu v modelu ISLM. O co v podstatě půjde? My jsme jakoby doteď vlastně vždycky křivku IS a křivku LM řešili jakoby zvlášť. A zabývali jsme se prostě nějakými charakteristikami těch křivek, jak vypadají a tak dále a tak dále. Teď ale začneme řešit vlastně v jednom grafu. To znamená, o co půjde? Když si vlastně nakreslíme ty křivky IS a nebo křivku IS a křivku LM do jednoho grafu, tak tady na té ose opět máme nějaký produkt, že jo, Y. Tady máme úrokovou míru I. My teď už víme, jak ty křivky vypadají. IS jde takhle dolů a LM jde takhle nahoru. No, a co my v podstatě budeme řešit? Kde vlastně jakoby nastává v tom bodě ta rovnováha? No, nastává tam, kde se IS protne s LM. Tady. Otázkou je, co ten bod v podstatě znamená. No, my jsme si říkali, že IS, ať jsme kdykoliv v jakémkoliv bodě na křivce IS, tak to znamená rovnováhu na trhu, statku a služeb. Ať jsme kdekoliv v jakémkoliv bodě na křivce LM, tak to znamená, že existuje rovnováha na trhu peněz a na trhu ostatních finančních aktiv. Takže když jsme v bodě, kde jsme jak na IS, tak i na LM, tak to znamená vlastně rovnováhu jak na trhu statku a služeb, tak i na trhu peněz a na trhu ostatních finančních aktiv. Ano, a to je tenhle bod. Co my teď ale budeme dělat? My se v podstatě budeme nejdříve zabývat tím, když vlastně v téhle rovnováze nebudem a jak se do ní vůbec dostaneme. To znamená, my vlastně se budeme zabývat, když budeme v nějakých bodech tadyhle okolo, co se musí stát s úrokovou mírou a produktem, aby jsme se do toho bodu dostali. A potom ta druhá část bude to, že tenhle bod si vyjádříme matematicky. Ano? Takže teď budeme v podstatě na tu první část. Když teda budeme v nějakých bodech tadyhle okolo, jak se dostaneme tady do toho bodu? Řekněte, co se musí stát s úrokovou mírou a produktem, aby jsme se sem dostali. Tady navážeme na to, co my v podstatě už jakoby známe. Půjde o body mimo. My jsme řešili body mimo zvlášť u IS křivky a zvlášť u LM křivky. Teď jenom na to navážeme, trochu to zpřesníme a uděláme z toho nějaký závěr. Uvidíte, že to nebude nic dost tak těžkého. Jo? Takže půjdeme na to. Tak, nejdřív si to v podstatě jakoby znova projedeme a zase nejdřív jakoby chvíli teď budeme řešit jenom IS křivku. No, tady bude produkt Y, tady úroková míra. Tady máme křivku IS, ano? Jestli vzpomínáte, tak vlastně ta křivka IS teda znamená rovnováhu na trhu statků a služeb. A jestli právě nakreslíme ten náš trh statků a služeb, tady byl tenhle ten produkt a tady bylo AD. Tak, jestli vzpomínáte, jak ten trh vlastně vypadal, tak tam bylo, že nějaký to AD, takhle rostoucí. No a pak tam byla nějaká ta linie 45 stupňů, která vlastně představovala, že jo, tu AS, tu agregátní nabídku. Když tam ještě hodíme tu linii 45 stupňů. Tak. A to je AS, takže agregátní nabídka. Agregátní nabídka. Tohleto AD je agregátní poptávka. O co tady půjde? My jsme říkali, když jsme na nějakém tom bodě, nebo respektive v bodě na té křivce IS, tak vlastně musí existovat rovnováha na trhu statku a služeb. To znamená, v tomhle tom bodě se AD rovná AS. Ano, to už jsme si vlastně říkali. O co ale půjde? V tomhle tom bodu bude ale odpovídat nějaký produkt, že jo? Který budeme mít tady. A nějaký Y1. A o co to tady půjde? My jsme si říkali, že když jsme v některých bodech tady, tak tomu odpovídá tato strana. To znamená, levé straně odpovídá levá strana. Jo? A my jsme si říkali, proč tomu tak vlastně jakoby je, jo? Že pokud jsme tady a máme třeba ten produkt, řekněme Y2,
vlastně ta agregátní nabídka je ve velikosti AS1, ale poptávka je větší, že jo? To je AD1. Takže tady vlastně všude, tady vlastně platí, že agregátní poptávka je větší než ta agregátní nabídka, jo? Protože ta poptávka jde prostě nad úrovní, že jo? To je... Ano, ta agregátní poptávka jde vlastně jakoby nad tou agregátní nabídkou, jo? Je prostě vyšší, jo? Než ta agregátní nabídka. Což je to fajn. A my jsme tadyhle dospěli k závěru, že tady všude tady je AD větší než AS. Což je fajn. A teď jsme vlastně vzali tohle, AD je větší než AS, a to vlastně muselo platit i ve všech bodech tady. Ano? To je v podstatě to, k čemu jsme dospěli u těch bodů mimo u IS křivky. Nás tady zajímá trošku jiná věc. Otázkou je, pokud tady mám tenhle ten produkt, který znamená rovnováhu, tady mám tenhle ten produkt, který teda znamená nějakou nerovnováhu, tak je otázka, co se musí stát s tímhle produktem, který znamená tu nerovnováhu, že jo, kdy poptávka je, ta agregátní poptávka je větší než ta nabídka, co se musí stát s tím produktem, až jsme se dostali tady do toho produktu, který znamená tu rovnováhu, že AD se rovná AS. Jo, jenom logicky, tohle je produkt 10, tohle je 50. Co se musí stát? Tak musí tenhle ten produkt vzrůst. Ano, to znamená, všude tadyhle, ať jsme tadyhle kdekoliv, tak všechny tyhle ty produkty, aby jsme se dostali tady do té rovnováhy, tak musí růst. To znamená, pokud tyhle ty straně odpovídá v tomhle grafu, tahle ta strana, tak když budeme tadyhle třeba v bodě B, tak musí vzrůst produkt, aby jsme se dostali do rovnováhy na křivce IS. Ano? Teď to ještě uděláme z té druhé strany. Tak, třeba červenou. Co ji budu mít? Tenhle produkt. Y3. Opět zase se můžu jakoby mrknout, jo? AD je na úrovni AD1. No a AS, když je takovýhle produkt, tak AS je tady. Nebo tady si napíšeme AD2, tady AS2, jo, by se vám to nepletlo s tímhletím. Tak, když je takovýhle produkt, tak prostě platí, že ta agregátní nabídka je větší než ta agregátní poptávka. To znamená, zase tadyhle všude prostě můžeme psát, AS je větší než AD. Jo? Což je zase fajn, ale to nám jakoby to teďko zase tolik nepotřebuje. My potřebujeme s tím produktem, co zase musí stát. No logicky, když je ten produkt takovejhle a je tam nějaká ta nerovnováha, tak co se s tím produktem musí stát, aby jsme se dostali do té rovnováhy. No logicky, když je ten produkt 100 a tenhle 50, tak musí klesnout, že jo? Jo, jenom nehledejte v tom videu, prostě jenom logicky. Jo, takže se musí klesnout. Pokud zase tato strana odpovídá této straně, tak ať jsem třeba tadyhle v bodě C, nebo v jakémkoliv jiném bodě, tak taky ten produkt musí klesat. Ano? Takže k čemu jsme dospěli? Že ať jsme v jakémkoliv bodě, tady, to znamená v nějaké nerovnováze, protože nejsme na křivce IS, ať jsme v jakémkoliv bodě tady, tak produkt musí zrůst, aby jsme se dostali do rovnováhy. Když jsme tady, v jakémkoliv bodě, tak produkt musí klesnout, aby jsme se dostali zpátky do rovnováhy. Ano, a tohle je ten obrázek, který za chvíli budeme potřebovat. Tak, a je to prostě odvozeno tady z toho, jo? Jenom je důležitý si jakoby zapamatovat, že tady zase ta levá strana odpovídá levé straně, pravá strana, pravé straně. Jo? Tak, to bychom měli tu IS. Teď ještě podobně vyřešíme LM. Tak. Tady opět produkt, tady opět úroková míra, protože budeme znázorňovat tu LM křivku. LM vypadá jak? Takhle roste. Tak. A tady si nakreslíme trh peněz. Tady budeme mít M, to znamená množství peněz, ano, M, money. A tady úrokovou míru I. Tak. O co půjde? Na trhu peněz opět máme nějakou nabídku a poptávku, jak už jsme si předtím kreslili.
máme tam nějakou P, ano, prostě rovná čára a potom nějakou tu poptávku, kterou už teď můžeme označit jako L. Nabídka peněz, poptávka peněz. Tak, jak jsme říkali, když jsme na LM v jakémkoliv bodě, tak to znamená rovnováhu na trhu peněz. Takže tady, tak, protože zase nabídka se rovná poptávce po penězích, jo? Tak, když jsme ale mimo, my jsme si říkali, že zase této straně odpovídá tato strana. To znamená, když třeba budu mít takovouhle úrokovou míru, nebo ještě tadyhle nakreslíme rovnovážnou úrokovou míru I1, to když ale budu mít úrokovou míru jinou, třeba takovouhle, I2, tak, tak zase, tadyhle vlastně vidíme, jo, jak jsme si předtím říkali, poptávka je menší než nabídka, protože nabídka je až tady, třeba 10 korun, ale poptávka je tady, což je třeba 5 korun. Jo? Takže nabídka je vlastně větší než ta poptávka. To je sice fajn, to znamená, můžeme tady napsat, že MLP je větší než to L, což je zase fajn, a tohleto můžeme napsat sem, ano? Protože, jak jsme říkali, levé straně odpovídá levá strana. Jo, sice napsat to zase můžeme, ale pro nás to není podstatný. Pro nás je důležitý, co se musí zase stát, zase dívejte se na to, co možná nejjednodušejc, když mám tuhle tu úrokovou míru, která znamená nějakou nerovnováhu, aby jsme se dostali sem na tuhle tu úrokovou míru, která znamená rovnováhu. Logicky, úroková míra je 10% a tohleta je 5% rovnovážná. No tak musí logicky klesnout, ano? Takže tadyhle všude, tady na té straně, musí vlastně ta úroková míra klesat, aby jsme se dostali tady na tu úrokovou míru. A pokud zase této straně odpovídá tato strana, tak vlastně tady musí úroková míra klesat v jakémkoliv bodě, aby jsme se dostali na tu LM křivku zvládu té rovnováhy. Jo? Co tady? Což budeme na té druhé straně, to znamená tato strana bude odpovídat této straně. Takže když máme zase jednoduše úrokovou míru I3, co to znamená? No, to znamená, že zase nabídka peněz je taková, ale třeba 10 korun, ale poptávka je třeba 20 korun, to znamená, poptávka je větší než ta nabídka peněz, ale poptávka o peněz je větší než nabídka peněz. A zase tohleto bychom mohli přepsat sem, jo, jak jsme to už předtím dělali. Opět nás to ale zase tak nehecuje, my teď potřebujeme trochu něco jiného. Tahle úroková míra, to se znamená nějakou nerovnováhu, že jo, protože nabídka je větší než, poptávka je větší než nabídka. Takže abych se dostal tady do té rovnováhy, tak musí se stát úrokovou míru co? Vlastně tahleta je, řekněme 5% a tahle je 3%, tak logicky musí zrůst. Ale zase jednoduše se na to podívejte. Když mám nižší a potřebuji se dostat sem, tak musí zrůst. To znamená, kdekoliv tady musí vzrůst úroková míra, aby jsme se dostali zpátky na LM, tu má tu rovnováhu. Jo? Sem, respektive sem. Respektive do nějakého bodu, jo? Na té LM křivce. Jo? Takže, jaký je závěr? Závěr je takový, že když jsme na LM křivce, tak se prostě ta poptávka po penězích rovná nabídce peněz. A když jsme v jakémkoliv bodě mimo, tak úroková míra musí klesat, aby jsme se dostali do té rovnováhy, ale když jsme v bodě mimo tady, tak úroková míra musí naopak růst, aby jsme se vrátili do té rovnováhy. Ano? Záleží jenom na jaký straně té LM křivky jsme. Když tady úroková míra musí klesat, když tady úroková míra musí růst. Ano? To jsme si odvodili tady z toho. Opět zase je to vlastně, ale hlavně záleží na tom, si pamatovat, že tady ta levá strana odpovídá té levé straně, pravá strana, pravý straně, jo? Tak, dobrý. A teď v podstatě už máme úplně všechno pro to, aby jsme jakoby vyjádřili to, co se děje v těch bodech mimo, když tam máme tu IS a LM křivku dohromady v jednom grafu. Takže pojďme na to. Uděláme si tady tři grafy.
Tady si dáme třetí. Tak, tady, jestli si vzpomínáte, když jsme měli IS křivku, tak tady byl produkt, ne, to je psilon, tady zase úroková míra. Říkali jsme, když jsme tady, tak produkt musel vzrůst, aby jsme se dostali do té rovnováhy. Když jsme tady, tak produkt musel klesnout, aby jsme se dostali opět do rovnováhy. Jo? Tady budeme mít LN křivku, to má tady opět důchod, respektive produkt, jo? Produkt Y. A tady úroková míra I, LN křivka. Je právě takhle, ale my jsme si v podstatě jakoby říkali, že ta úroková míra tady musí klesat, aby jsme se dostali do té rovnováhy, a tady naopak musí úroková míra růst. Ano? Tak. Teď si tadyhle nakreslíme obě dvě ty křivky dohromady. To má opět Y, to má ten produkt, a tady opět úroková míra. Jak řečeno, vlastně na těch kusách je všude úplně to samý, jo? Tak, teď si ale to IS a LM nakreslíme dohromady do jednoho grafu. A jak máme IS, tak máme LM. Tak. A teď pojďme o to. Co když nejsme v tomto bodě té rovnováhy? My v podstatě můžeme být buď tady, tady, tady nebo tady. To znamená nám tam, jakoby, jak se to, jo, jako vlastně tady IS klesá a LM roste, tak nám tam jakoby vznikly takový ty čtyři kvadranty, že jo? To znamená první, druhý, třetí, čtvrtý. Jo? A my se teď budeme zabývat, co se teda v každém tom kvadrantu musí stát s produktem a úrokovou mírou, aby jsme se dostali do té rovnováhy sem. Jo, takže máme první kvadrant. Tak. Jsme teda tady, jo? V nějakém bodě, tady v tom. Tak. Vždycky to musíme posuzovat zvlášť z hlediska IS křivky a LM křivky. Znovu. Představte si, že jste teda v tomto kvadrantu. Kdyby tam jako LM nebyla, tak to znamená co? Tady máme IS a od ISK jsme tady na té straně. Jinak řečeno, od ISK jsme tady na té straně. Jo? To znamená, že produkt musí klesat. Jo, ještě jednou. Řešíme tenhle kvadrant a ten je vlastně od ISK takhle nahoře. Takže od ISK jsme takhle nahoře, že jo? To znamená, musí produkt klesat, aby jsme se dostali zpátky na rovnováhu. Co se musí dít s úrokovou mírou? To zase řešíme z pohledu LM. Tady máme LM a ten kvadrant, ten první, který řešíme, je takhle nahoru. Tady máme LM, takže máme takhle nahoru. Co se musí stát s úrokovou mírou? Musí klesnout. Tak, to jsme měli vyřešený první kvadrant. Co druhý? Opět jedeme to samý. Tak, nejdřív z pohledu IS, aby jsme zjistili, co se děje s produktem. IS je tady. A my jsme vlastně, teď řešíme tenhle ten druhý, to jsme na nějakém bodě tohleto druhý kvadrantu, takže jsme jakoby pod, že jo, tím IS. Jo, jsme pod, to znamená, tady máme IS, takže jsme jako dole. To znamená, produkt musí růst. A teď zase to musíme řešit z pohledu LM. Zase řešíme pořád tenhle ten druhý kvadrant, LM máme tady a jsme takhle nahoře. To znamená, o toho LM jsme někde tadyhle. Tady má úroková míra musí opět klesnout, aby jsme se dostali do toho bodu rovnováhy. Jo? Jdeme dál. Jestli to chápete doteď, tak už je to docela v suchu. Tak, teď ten třetí kvadrant. Opět řešíme z pohledu IS. Zase takhle dole, jo? Tady máme IS a řešíme ten třetí, jak je takhle dole, to znamená takhle dole a tam se děje co? Produkt roste. Tak, a úroková míra co? To je zase z pohledu LM, takže řešíme ten třetí kvadrant, z pohledu LM jsme tady,
to znamená, ale máme tady, takže jsme tady, takže úroková míra musí růst. Tak. Čtvrtý kvadrant znamená co? Takže řešíme tenhle, jsme nějaké bodě zase ten čtvrtý kvadrantu, takže nejdřív z pohledu IS, aby jsme zjistili, co zase děje s produktem. Z hlediska IS jsme takhle nahoře, to znamená, tady máme IS, takže jsme někde tadyhle nahoře, takže tam musí produkt klesat. No, produkt musí klesat. Tak, a co zase z pohledu úrokové míry? Pořád řešíme ten čtvrtý kvadrant, tady máme LM a jsme takhle dole, jo, pod tím LM, to znamená pod tím LM tadyhle, a ta úroková míra teda musí růst. Tak. A tohle je to, k čemu jsme jakoby tak jak potřebovali dospět, ano? Ty kvadranty, ty odpovídají těmhle těm kvadrantům, jo? Takže když jsme v prvním kvadrantu, to máme nějaké bodě, třeba tady, tak když jsme se dostali do té rovnováhy, tak vlastně produkt musí klesat, úroková míra taky klesat. Když jsme v druhém kvadrantu, znamená někde tady, tak produkt musí růst, úroková míra klesat. Třetí kvadrant znamená, že produkt musí růst, úroková míra taky růst. Čtvrtý kvadrant, poslední, znamená, že produkt musí klesat, úroková míra růst. Ano? Takže takhle jsme vlastně teď jakoby odvodili, co se děje v těch jednotlivých kvadrantech, aby jsme se dostali do rovnováhy. No, aby jsme se dostali sem. Tak, tohle to je právě to, co je pro nás důležitý. Tak. Dobře, to bychom to jakoby měli tak nějak graficky, a teď se ještě matematicky musíme vyjádřit tenhle ten bod, kdy se to vlastně protne. Ono to v podstatě jako nebude, alespoň ze začátku vypadá tak složitě, ale to se nebojte. Jo, protože, jestli si vzpomínáte, když jsme řešili zvlášť IS křivku a zvlášť LM křivku, tak IS křivka, už vidíme, jak vypadá její matematická rovnice, LM křivka, taky víme, jak vypadá její matematická rovnice. No, takže ty rovnice se jako budou asi rovnat, ne? Tam, kde se to protne. Jo? Takže vlastně máme tu jednu rovnici a dosadíme jenom do té druhé. Jo? Takže pojďme na to. Takže teď budeme odvozovat tenhle ten bod. Tu rovnováhu. Jo? Takže rovnováha. Matematicky. Tak, o co jde? My teda, jak jsme říkali, už víme, jak vypadá rovnice IS křivky. No, takový to y se rovná alfa 3 krát a minus bi. Ano. Taky víme, jak vypadá rovnice LM křivky. Jo, to bylo takový to i se rovná 1 lomeno h. H krát KY, takže to je K krát Y minus M lomeno P. Tak, a opět jenom teda, co řešíme, a jo, ten produkt Y, tady v rukou míru, tady máme IS, tady máme LM, jo, a řešíme tady tenhle ten bod. Rovnici IS máme tady, rovnici LM tady, tomu odpovídá, že tahle křivka, takže tam, kde se to protne, tam se vlastně jakoby, že jo, ten produkt Y1 odpovídá jak, nebo je stejný pro IS i LM, a tady nějaká úroková míra, třeba I1, je opět stejná jak pro IS, tak i LM. To znamená, že ten produkt tady i tady je vlastně stejný, a ta úroková míra tady a tady je taky stejná. Co to znamená, že ty rovnice můžeme dosadit jakoby jednu do druhé, ano? My tu ale rovnici potřebujeme dostat do tvaru y se rovná něco,
Jo? Takže jak to uděláme? No asi tak, že vezmeme tuhle úrokovou míru, respektive tuhle tu celou rovnici a dosadíme to tady za tu úrokovou míru. Jo? Takže vlastně jakoby to bude vypadat y se rovná alfa 3 krát a minus b krát závorka, tohle celý konec závorky. Jo? Byla by to prostě jako, asi hodně dlouhá rovnice. Jo? A my si jakoby rovnou, aby jsme to tady zdlouhavě nepočítali, tak si rovnou ukážeme, co v podstatě vyjde. Ano? Jo? Takže když to vlastně vezmete, tu rovnici a tady za to ičko dosadíte tohleto ičko, jak řečeno tady za to ičko dosadíte všechno tohleto, tak vám vlastně na konci vyjde taková rovnice. Ano, když jste to takhle počítali, tak vám na konci vyjde y se rovná. Tak, alfa 3, ten je multiplikátor, lomeno 1 plus a zlomek, a nahoře je alfa 3 krát b krát k lomeno h. Teď dám krát ačko, což je tohle ačko, a teď je plus, úplně to samý, zase alfa 3 lomeno 1 plus alfa 3 krát b krát k lomeno h. Opět alfa 3 lomeno 1 plus opět zlomek. V tom zlomku je alfa 3 krát b krát k lomeno h. Ještě ale krát b lomeno h krát m lomeno p. Tohle to m lomeno p je tohle to m lomeno p. Jo? Tedy takhle by vám to mělo vyjít. Ještě jednou, y se rovná alfa 3 lomeno 1 plus zlomek, v tom zlomku nahoře je alfa 3 krát b krát k lomeno h, to celé krát a, to jsou ty autonomní věci, to má ačku schovaný, plus alfa 3 lomeno 1 plus alfa 3 krát b krát k lomeno h, krát ještě, jo, tohle to celé ještě krát b lomeno h krát m lomeno p. No, tyhle ty dva jsou úplně stejný. Jo? Tak. To je fajn. Jo? Ale, jakoby, aby se to zase nemuselo takhle úplně složitě pokaždé zapisovat, tak ono se to jakoby trochu zjednodušuje. Jo? To znamená, oni jakoby v těch učebnicích zase vemou tohleto, respektive vemou tohle, a označuju to jako takzvanou gamu. Ano? Označí to prostě jako gamma. Pak vemou tohle i s tím b lomeno h a označí to jako takzvanou betu. To znamená, když tu rovnici vlastně přepíšem, jo, a tohle to nahladíme tou gamou a tohle tou betou, jak to bude vypadat, jak? Y se rovná gamma krát a plus beta krát m lomeno p. Ano, tohle je vlastně jakoby tak nějak to, čemu jsme se potřebovali dobrat. Takže tohleto, respektive tohleto, to je v té rozšířené formě, je charakteristika tohoto bodu. Jo? Takže y se rovná gamma krát a plus beta krát m lomeno p. Jo? Pochopitelný problém je, že potom, když to máte třeba počítat na cvičeních nebo tak, tak oni prostě po vás chtějí, abyste dosazovali, abyste ty, třeba tu gamu a betu vypočetli, takže tohle to skutečně musíte umět. Jo? Bohužel, taková je realita. Sice nešťastná, ale bohužel je. Tak, teď se ještě jakoby trochu blíž podíváme, jo, slibuju, že už jenom lehce, na tohleto, na tu rovnici, co to jakoby vůbec tak nějak znamená, proč to tam jakoby vůbec je, že jo, to Ačko, M, lomeno P, co tam vůbec dělá, ta gamma, ta beta. Hlavně nás bude zajímat, co vlastně ta gamma je, a co je vlastně ta beta, jo. Takže teď se na to podíváme. Takže, my tu rovnici, ale teda ve tvaru
gamma krát A plus beta krát M lomeno P. Tak, to je fajn. My to můžeme převést do toho takzvaného dynamického tvaru. To znamená, že tady napíšeme změnu, to znamená změna produktu, a to ještě tady napíšeme změnu. Změna A a změna M lomeno P. Jo, to, ta změna patří k celému tomu zlomku, jo? Takže, a to nám říká co? Jo, zase dynamický tvar jenom znamená, že když třeba změním něco v tomhletom Ačku, kde jsou schované takový ty autonomní veličiny, že jo, taky to CA minus CTA A plus CTR plus IA plus GA, tak když to mě něco změním, tak se mi to promítne do produktu. Ano? Nebo naopak, když třeba změním něco tady, to znamená v té nabídce těch peněz, tak se mi to opět nějak vynásobí tou betou a dostanu to a projeví se mi to nějak v tom produktu. Jo? Otázkou je, co to ale znamená. Jo? Tak, teď je v podstatě o tom, jestli si vzpomínáte, že my jsme jakoby uvažovali, že v té ekonomice existují takový dva subjekty. Stát, respektive vláda, a Česká národní banka. My jsme si říkali, že stát, jak se projevuje v té ekonomice, to jsme řešili vlastně v tří sektoru, pomocí GA, ne? Jo? Má vládních výdajů na nákup statku a služeb, pomocí daní, nějaký ty TA, a pomocí těch transferů. Když ta vláda mění jedno z těch tří, tak se tomu říká takzvaná fiskální politika. Ano? Fiskální politika. Takže tu provádí vláda, když mění jednu z těch tří věcí. Ano? Na druhou stranu máme Českou národní banku. Jo? Ta nemá jakoby s tou vládou nic moc společného. A ta Česká národní banka, ta zase ovlivňuje množství peněz v ekonomice. Ano? To znamená, ovlivňuje to M-ko, které máme tady nahoře. A tomu, když vlastně to M-ko zvyšuje, to znamená, to množství peněz v ekonomice se zvyšuje, to znamená, ta centrální banka vlastně dává ty peníze do té ekonomiky, jak se tomu říká monetární politika, expanzivní, a když je snižuje, tak se tomu říká restriktivní. Ano? Stejně jako ten stát, když tam třeba zvýší to GA, to znamená, ty vládní výdaje se zvýší, tak se tomu říká fiskální politika expanzivní, a když je sníží, tak se tomu říká restriktivní. Ano? Pro nás je ale poslední to, že máme teda fiskální politiku a monetární politiku. Jo? Otázka teda je, co když ta vláda nějak změní to GA, to znamená, když bude mít tu fiskální politiku. Co se v té rovnici bude měnit? No tohle to M lomeno P asi ne, že jo? To dělá ta centrální banka, jo? To nás stejně zajímá. Takže když se tohleto měnit nebude, to M lomeno P, tak ta změna M lomeno P vlastně bude nula, ne? Že jo? Protože to se nemění. Takže 0 krát beta, tak nám to vlastně jakoby vypadne. A zbyde nám z toho změna Y se rovná ta gamma krát změna A. Proč? Protože když jsme říkali, že se změní to GA, tak to GA je schovaný kde? Přece v tom Ačku, že jo? Jo? Takže my vlastně ještě tuhle tu rovnici, když v tom Ačku se mění jenom to GA a ty ostatní veličiny jsou pořád stejný, tak to vlastně můžu přepsat, že jo, jakoby zjednodušeně gamma krát změna GA, jo? Ale co to znamená? Jenom jednoduše, když se změní tohleto GA třeba o 10, o kolik se změní ten produkt? No, když tady budu mít desítku, tak což ten produkt, tak ten produkt se mi ale změní o více jak desítku, třeba o 20. Otázka je proč? Je způsobený tímhle tím, ne? Tou gamou. Znamená, kolik musí být ta gama? No 2, ne? Logicky. Jo? 2 krát 10 je 20. Otázku teda je, nepřipomíná vám to nějaký princip, když to GA tam hodíme, jo, do té ekonomiky, těch 10, od těch 10 víc, tak ono se tam začne multiplikovat a místo těch 10 v té ekonomice se vyrobí produkt nebo se vytvoří produkt za 20. Teď co ta dvojka vlastně je? To je multiplikátor. A čeho? No, to GA jsme říkali, že to dělá ta vláda a tomu se říká fiskální politika. To znamená, tohle ta gamma, to je multiplikátor fiskální politiky, ano? Důležité vědět, multiplikátor fiskální politiky, jo? Tak, a už možná vás trochu napadá, co asi bude ta beta, jo? Když budeme uvažovat, že ten stát nebo ta vláda nebude dělat nic, jo, žádný to GA nebude měnit, tak vlastně
tahle ta změna A, tam předpokládáme, že se nic nemění, jo, takže nám zase změna A bude jakoby nulová, takže nám vypadne naopak tohle a zbyde nám, že změna produktu je beta krát změna M lomeno P. Ano, to znamená, ta centrální banka dělá tu monetární politiku, jak jsme říkali, ta centrální banka ovlivňuje tohleto M-ko, ano, a dejme tomu, že zase to M-ko zvýší, jo, řekněme třeba zase o 10, jo, takže ta změna M lomeno P bude o 10, ale v produktu se mi to promítne, ten produkt se mi ve skutečnosti změní o 30. A co se zase muselo stát? No, těch 10 se muselo zase nějak začít v té ekonomice multiplikovat, jen česky řečeno násobit, a těch 10 se mi násobilo tak, že mi z toho vzniklo těch 30. To znamená, kolika se to muselo násobit? Asi třeba, ne? 3x 10 je 30. To znamená opět, co je tato trojka? To je zase nějaký multiplikátor. Ta trojka, respektive ta beta, je teda multiplikátor monetární politiky. Ano? Multiplikátor monetární politiky. Takže k čemu jsme došli? Gamma je multiplikátor fiskální politiky a beta je multiplikátor monetární politiky. Jo? Zase, když se vás někdo u zkoušky zeptá, co to je multiplikátor třeba fiskální politiky, jo? Tak abyste viděli, o čem je vůbec řeč. Jo? Takže když shrneme tu rovnici, změna produktu se rovná multiplikátor fiskální politiky krát změna A plus multiplikátor monetární politiky krát změna M/P.